Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je koordinátorka Moravskoslezského kraje, paní Vladimíra Dluhošová. Paní Dluhošová, slyšíme se? Ano, slyšíme, pane Kapale. Já vám moc krát děkuju za možnost se s vámi takto spojit a přeji všem divákům krásný večer. Já vám přeji taky pěkný a dobrý večer a díky, že jste si na nás udělala čas. V poslední době nebo před nedávnou dobou se v tisku Moravskoslezský kraj, tedy sdružení SPD, skloňovalo ve všech pádech. Vy jste člověk, který tam u toho byl. Mohla byste nám a posluchačům především říci, o co se tam jednalo, jak to tam vlastně probíhalo a co se tam vlastně dělo? Stalo se to, že jak vedení vlastně republikové zjistilo, tak došlo k porušování stanov tady v Moravskoslezském kraji. Z toho důvodu vlastně zrušilo regionální klub, kdy potom byl znovu teď vlastně 19. obnoven a pracujeme na tedy obnově celého regionálního klubu, na tom, aby se členové přeregistrovali. A věříme, že to tedy bude o hodně lepší a že žádné pravidla se porušovat nebudou. V čem došlo k tomu porušení pravidel? Já jsem slyšel něco o tom, že tam si zavedli bývalý vedení té organizace vlastní pravidla přijímání členů a vlastní stanovy, jakoby, což bylo v rozporu asi se dvěma nebo třemi články těch stanovených stranou nebo hnutím. I tady toto je pravda, protože vedení bývalé si nastavilo takzvaný tabulkový systém, kdy za veškeré aktivity nebo za aktivitu jste dostal bod. Dostal jste bod za sdílení, za to, že máte polepené auto, dostal jste bod za to, že píšete na novinky a podobně. A když se to pak sečetlo, vy jste dostal dostatek bodů, tak jste se měl stát členem. Ale tady toto taky neplatilo pro všechny. Jak to, že to neplatilo pro všechny? Tak řekněme, že pokud jste nebyl v tom správném směru, a neprokazoval jste náležitou podporu vedení Moravskoslezského kraje, tak jste členství nezískal. Protože máme mezi sebou čekatele, kteří jsou vlastně od vzniku SPD, čekateli, což už máte více jak 4 roky, a jsou třeba i našimi zastupiteli a to členství nedostali. A byli aktivní, vlastně byli na stáncích při kampaních, ale pořád jsou čekateli. No a čím si to vysvětlujete? Já jsem slyšel, nebo dostal jsem mail od jednoho takového čekatele, který mi tam v podstatě popisoval něco podobného a nakonec vyjádřil myšlenku, že pravděpodobně nebyl dost vstřícný a loajální k bývalému vedení. Takže přesně tak to bylo. Pokud jste opravdu nedokázali to, že jste loajální k tomu vedení, tak jste neměli šanci. A pokud jste ukázali, že máte jiný názor, tak vám naopak hrozilo to, že budete vyloučeni, nebo že vám to znechutí až natolik, že radši sami odejdete. Tento bývalé vedení po tom zrušení té organizace tak poukazovalo na to, že tam nebrali lidi, kteří byli předtím třeba v ČSSD nebo v jiných stranách a že jim to bylo vyčítáno. Co se dělo potom? Já mám zase informace, že se tam přibírali dokonce členové zase z bývalých stran, což teda není vůbec nic na závadu, protože lidí je v České republice, kteří se chtějí angažovat v politice málo, takže je běžná věc, že se ztratí zájem o jednu stranu a přejde se k té, která je lepší. Tak jak to tam bylo s tím přibíráním a nepřibíráním členů jiných politických stran, teda bývalých členů? Já vám k tomuto můžu říct jenom to, že já jsem bývalou členkou ČSSD,
s tím, že o tomto jsem informovala vedení i při vyplnění vlastně přihlášky jsem uvedla, že jsem byla členkou ČSSD a jako čekatel jsem přijatá byla. Jestli tady toto bylo vůči jiným politickým stranám, tak k tomu se nedokážu vyjádřit, nevím to. Co se potom dělo, když bylo zrušeno to členství? Já vím od vedení, přímo od Tomia Okamury, že říkal, že se tam ustanoví koordinátoři a že všichni budou moci být znova přijati. A další věc, tak další otázka. Prý, a zase to je, říkám, otázka, já nejsem tak v obraze, tam bylo na 1700 čekatelů, někteří z nich, jak jste říkala, i déle než 2 roky, a přesto se nepřijali. Tak, na tu první otázku, vlastně co se dělo po zrušení. Po zrušení organizace byli jmenováni 4 koordinátoři, kdy jedním z nich jsem já. Potom máme Irenku Bláhovou, Pepu Kuchtu a Roberta Starého, s tím, že jsme čekali na seznamy. Seznamy jak členů, tak vlastně členů čekatelů. Členy jsme dostali poměrně rychle s tím, ale že jsme zjistili, že jsou tam třeba zajímavé překlepy v e-mailových adresách a když se vám to hodně často opakuje, tak je to prazvláštní, když na tyto e-maily mají být odesílány pozvánky a podobně. No a co se týká seznamu členů čekatelů, tak bohužel do této chvíle víme, že nemáme kompletní. Protože i když paní Ivanka Nevludová v médiích hovoří o tom, že vše nám předala zcela v pořádku, tak opravdu nepředala, protože máme vlastně čekatele, kteří v těch seznamech nejsou. A dokonce jsou i našimi zastupiteli. No, takže tam je evidentně snaha, teďka spekuluji, prosím, a ptám se, jestli tam není snaha o to stížit těm 4 koordinátorům to obnovení té buňky na co nejvyšší míru. Stejně tak jako ty, jestliže se splete jeden mail několika, já nevím, to množství, tak je 2, ale jestliže jich tam bylo víc, tak nebyl to dokonce úmysl, abyste se nemohli spojit s těmi lidmi? Já se obávám, že ano. Ale je to opravdu tvrzení proti tvrzení, protože v těch seznamech jsou chyby, kde jsou třeba místo Marek je Narek v e-mailu. A prostě prohozená písmena. Když pojedete normálně jenom v tabulce excelovské, díváte se na to, tak si, pokud se nezaměříte na to, té chyby ani nevšimnete. Všimnete si toho, že se vám e-mail vrátí, protože nemá vlastně, není doručitelný. Ano, jasný, to je jasné, jak to není naprosto přesné, tak se to nechodí, ano, to je normální. Oni 3 poslanci potom vystoupili z SPD a založili si vlastní hnutí Jednotní volba pro patrioty. Paní Dluhošová, já jsem se spojil, přiznám se, tento týden s lidmi, kteří zakládali takovéto hnutí. Mluvil jsem celkem se 3 a oni mi řekli, že během týdne 10 dnů se hnutí založit nedá. Už jenom proto, že když se to hnutí registruje, tak tam ty úřady mají určitou čekací dobu. Moje otázka tedy zní, myslíte si, že už to bylo připravované dopředu, anebo to byl nějaký zázrak? Já jenom svůj osobní názor. Ano, ano, ano. Já jsem zatím žádné hnutí nezakládala. Ale co jsem tedy si četla, jak dlouho trvá založení, tak tam je, že pokud nejsou žádné problémy, tedy že splňujete všechny náležitosti, tak můžete mít založeno do 15 dnů. A nemyslím si, že ten, kdo ho zakládá poprvé, což si myslím, že pánové, kteří zrovna tady toto činili, zakládali poprvé, tak že žádnou chybu neudělali. Tak já vám řeknu osobní zkušenost. My, když jsme zakládali spolek Svobodné rádio, protože my jsme zapsaným spolkem, že musíme mít všechno přesně podle zákonu, tak nad tím žena, která se tím zabývá, tak nad tím trávila
14 dní téměř denně študováním a vypisováním jednotlivých těch náležitostí, které k tomu byly. Pak jsme to tam odnesli za 3 neděle u toho obvodního soudu v Praze 1. Za 3 neděle nám odepsali, že tam jsou 2 procedurální chyby, takže jsme se tam museli dostavit, vzít si ty listiny, opravit, to znamená napsat jiné znova. Dali jsme to tam a teprve za další 3 neděle až měsíc nám přišlo vyrozumění, že jsme zaregistrovaní. To znamená, že s minimálními chybami, které byly opraveny během chvilky, to byly procedurální chyby, tak nám to trvalo přes měsíc. A to říkám, žena se tím jako zabývá. Takže já se domnívám, že a znám spolky, které si na to museli najmout právní firmy, aby to měli všechno v pořádku. Takže já se obávám, že tady to bylo připravované dovnitř. Ale říkám, je to taky možné. Já také. Tady toho se obávám taky a je mi z toho celkem smutno, protože já jsem panu Volnému v minulosti hrozně moc věřila. Věřila jsem, že prosazuje názory SPD a bohužel časem se to začalo měnit. A když vlastně se byl zrušen klub, tak člověk, který stojí za SPD, přece z něho nebude vystupovat, nebude přicházet do jiné strany, jenom protože nebyly splněné jeho ambice. A jak to? Pan Volný byl předsedou toho Moravskoslezského kraje. Ano, přesně tak. Jakým způsobem on se potom k vám, těm koordinátorům a k těm členům choval? Bylo to tam všechno korektní? Tak já si myslím, že určitě nebyla korektní jeho komunikace přes Facebook ani do různých médií, jak se vyjadřoval, že máme třeba s manželem a propojení s ČSSD a s panem Dědicem, že další koordinátorka lže, další dva se vůbec ničeho neúčastnili. Určitě jeho chování nebylo korektní. Já jsem potom taky především na Facebooku, kde hodně figuruje, tak jsem se taky dočetl, že on napadal v podstatě nejenom vedení SPD, ale především místopředsedu Fialu. Ano, což mi je velice líto, protože si myslím, že pan Fiala je velice čestný člověk. Ale komu není rady, tomu není pomoci. Řekněme, že pokud pan Volný tedy nedosáhl toho, čeho chtěl, tak prostě začal kopat kolem sebe a byl mu celkem jedno, do koho hlavně, ať má to své splněné. Což teďka má. Bude kandidovat do Evropského parlamentu s paní Samkovou, sice na místě, které si nejsem zcela jistá, že je volitelné, ale... Tak já si myslím, že... Já si paní Dluhešová myslím, že celá ta alternativa pro Českou republiku je nevolitelná, protože paní Samková je známá tím, že se s mocí mermo dere někam do placených funkcí a neuspívá pravidelně. Takže já jsem přesvědčen taky, že neuspěju. Ale řeknu se, ptám se jinak. Já jsem pan Volný v mém pořadu řekl, že on dostal od členů, kteří byli zvoleni po úspěchu v komunálních volbách, které byly v říjnu 2018, tak dostal pověření, aby kandidoval do evropských voleb. Ale když jsem s ním hovořil před koncem roku, když byl tady přímo u nás ve studiu, tak jsem se ho osobně ptal, jestli tam nehodlá kandidovat a on mi řekl, že ne. Vy jste u toho taky byla. Prosím vás, je to vůbec pravda, že jste ho vy, jako členové místní organizace SPD, pověřili, aby podal přihlášku do kandidátky do evropských voleb? Tak jednak o tomto jsme nehovořili v říjnu, ale dokonce už v květnu, takže určitě, když byl u vás, tak vám měl říct, že takový záměr kandidovat do Evropského parlamentu má. Takže
toto je jeho styl, on každému řekne pouze polopravdu. A ano, podpořili jsme ho dokonce i já s manželem proto, aby tedy byl na kandidátní listině, ale mysleli jsme si, že to bude tedy trošku jinak prosazováno a ne tak, že přijede s papírem do Prahy, kde tedy bude křičet na všechny, já mám tady papír, oni mě tam chcou, bez toho, aniž by to bylo schváleno na konferenci. Ano, mám takové informace, že on přijel na vedení SPD a dokonce požadoval, a já mám k dispozici kopii toho dopisu, požadoval, že pokud bude jako lídr SPD do evropských voleb veřejně známá osobnost, takže požaduje číslo 2, pokud by taková osobnost nebyla, tak chce být lídrem on. A přitom, jestli se nemýlím, má ve stanovách SPD uvedeno, že o kandidátkách do evropských voleb rozhoduje předsednictvo. Je to tak nebo není? Je to tak. Samozřejmě o všech kandidátkách by mělo rozhodovat předsednictvo. Protože to je schvaluje a vlastně přímo pan Tomio ty kandidátní listiny podepisuje, ať už jsou to jakékoliv volby. Takže on se za ty lidi zaručuje, ví, koho tam dává. Další taková, samozřejmě to vyústilo právě k tomu, že pan Volný zveřejnil na Facebooku, Tomio Okamura o tom nemluvil ani nikdo jiný z vedení SPD, ale zveřejnil on, že bude na příštím sjezdu kandidovat na předsedu SPD, byť to není volební sjezd. Pravda je, že se to technicky dá nějakým způsobem udělat podle stanov, že to může navrhnout a tak dále. Ale jak jste to vy jako vnímali jako členové SPD, když z ničeho nic najednou pan Volný napsal, že bude kandidovat na předsedu? Vy jste ho k tomu nějakým způsobem vybídli, nebo to byla jeho osobní iniciativa a ambice? Já si myslím, že to byla jeho osobní iniciativa. Já když jsem to viděla na tom Facebooku, tak jsem si myslela, že se zbláznil. Protože já jsem vstupovala do SPD za programem a za panem Tomiem Okamurou a ne za Lubošem Volným. On taky prohlásil, a to se taky vás ptám, jak je názor tam u vás v Vnice nebo v místní organizaci, že on nebyl zvolen za SPD a pod jménem Okamury, ale pod svým vlastním jménem. Stejně tak, jako ostatní dva poslanci. Já tedy vám musím trošku oponovat, protože já bydlím v Ostravě od svého narození. A omlouvám se, v životě před parlamentními volbami jsem o panu Volném neslyšela. Až teprve začaly vyplouvat na povrch jeho kauzy a hlavně obchod s bídou z jeho domy, tak teprve potom jsem ho zaregistrovala. Určitě ho nikdo nevolil pro jeho jméno. Já jsem si to myslel taky, protože to tak vždycky bývá. I když ten člověk je sebelepší, ta není známý, tak musí být přes někoho. Říkala jste obchod s bídou. Je to tedy pravda, když tam žijete v Ostravě celý život, že on má údajně dva domy, kde má tyto nepřizpůsobivé občany, za které stát platí nájemné. To znamená, že to jde rovnou ze státní kasy, ty peníze. Přesně tak. On má dva domy, má je vlastně v části Ostravy, která se dá považovat za vyloučenou. Takže pokud si v této části Ostravy někdo koupí obytné domy, dá do nich nájemníky, tak je víceméně jasné, jaký typ nájemníků tam půjde. Budou tam lidé, kteří jsou závislí na sociálních dávkách, tedy potažmo na příspěvku na bydlení. A tyto lidi opravdu tam zrovna pan poslanec Volný má nastěhované. S tím, že k tomu bych akorát tak řekla, že existují tři možná vysvětlení, proč si zrovna vybral tuto lokalitu. Za prvé, pan Volný, že i přes jeho
propagovanou genialitu si neprovedl v té době, když ty domy kupoval, žádnou analýzu situace při nákupu za miliony. Což si nemyslím. Druhá možnost je, že přesně věděl, v jaké lokalitě a pro jaké nájemce kupuje nemovitosti s cílem provozovat právě tento obchod s bídou. A v poslední řadě, poslední možnost, že je naprostý ekonomický ignorant. Jemuž by nikdo se škrtkou rozumu nesvěřil ani psa na hlídání, a jeho domnělé manažerské schopnosti jsou pouze jím do médií propagovaný mýtus. Co lze jednoznačně konstatovat, je, že poslední možnost to jednoznačně není a běžný občan je schopen utvořit si určitě svůj vlastní názor na toto. Víte, co mě zaráží, paní Dluhošová? Vy jste přeci, protože každá kandidátka, teď mluvím o kandidátce do parlamentních voleb, tak prochází nejdříve takovými primárkami, tak, že se ty kandidáti doporučují a píšou jako na ty kandidátky z místních organizací a potom se to schvaluje. To jste nevěděli v té době, že pan Volný provozuje obchod s chudobou, když se vědělo všeobecně stanovisko SPD jako hnutí, které to odsuzovalo. Já už jsem to vyčetl i předsedovi Tomovi Okamurovi, že si toto měl zjistit, protože to poškozuje to jméno. A vy jste to taky nevěděli. Pane Kaple, tady k tomu já se vám vyjádřit nemůžu, protože v té době jsem ještě členkou SPD nebyla. Ale tady bych vám mohla dát vlastně jenom informaci, kterou mám z doslechu, a to, že v té době před těmi volbami do poslanecké sněmovny ty informace v SPD nebyly. Nebyly. Je to chyba, že si to neověřovali, protože samozřejmě SPD má naprosto rozdílný názor a tak jim to potom v médiích dávali sežrat, že tam mají obchodníka s chudobou. Zeptám se na další věc takovou. Pan Volný, a to jsme viděli všichni v televizi, kdy jsme se podívali, já teda ze záznamu, na té poslanecké sněmovně, říkal tomu, který ho napadal, ošklivě ho napadal Birke, tak ho zval ven, jakože by si to tam asi spolu vyřídí. Jaký pan Volný na vás dělal dojem, ještě když byl šéfem Moravskoslezského kraje, a jak se choval potom třeba k vám, koordinátorům, když byla zrušena ta organizace? Probíhalo to korektně, a nebo se tam objevovaly nějaké, řekl bych, nekorektnosti ze stran těch odstupujících poslanců? Začnu tedy s dobou, kdy byl předsedou. V té době já jsem nebyla jeho oponentem, takže vůči mně se choval korektně, ale vím o lidech, ke kterým se takto nechoval, ke kterým se choval direktivně, ponižoval je, zveřejňoval informace, na které neměl právo. Takže tak to fungovalo na schůzkách třeba okresních, které probíhaly v Ostravě. A co se týká toho, jak se choval po tom, co byl, nebo co zanikl regionální klub, tak mě poslal osobně jenom jednu SMS-ku, ve které mi poděkoval za informaci, protože se mě ptal, jestli jsem koordinátorkou. Na to jsem mu odpověděla a to byla veškerá naše komunikace. Potom vše ostatní jsem slyšela jenom z médií. A v těch médiích se vyjadřoval, jak já, abych se přiznal, tak já jsem to neslyšel. Taky jsem se nezabýval jenom Moravskoslezským krajem, že? Anebo to stejně chápu, řekněme, že se choval, třeba co se týká konkrétně mě a mé rodiny, tak vlastně vytahoval informace, o kterých věděl, které zneužil, kdy můj muž měl určitou kauzu, kdy tedy jsme mu o tomto řekli. A on toho zneužil a nyní to zveřejnil s tím, že o mě píše, že já jsem tedy agentkou pana Rikaly
a že mám vazbu na pana Dědice, což pana Dědice ani neznám, pana Rykalu ano znám, byl ve vedení ČSSD v době, kdy já jsem byla členkou, s tím ale, že asi nemáme úplně nejlepší vztah, protože zrovna pan Rykala nám záměrně zrušil místní organizaci, které jsme byli členy. Pokud si takto představuje pan Volný tedy dobrou spolupráci a dobré vztahy, tak nechápu, proč on z SPD odešel, protože takhle, když mu byl zrušen regionální klub, tak mu vlastně byly prokázány asi taky ty dobré vztahy. Navíc, pokud já mám dobré informace, tak byla, existovala tam možnost, že všichni, kteří po zrušení té regionální organizace bylo v podstatě zrušeno členství a čekatelství, tak se mohli znova zaregistrovat. Samozřejmě, to teď probíhá vlastně, kdy objíždíme nebo snažíme se objíždět veškeré bývalé okresy a tam vlastně oslovujeme členy a členy čekatele, zdali chtějí se přeregistrovat. Na tuto přeregistraci vlastně mají 3 měsíce. Pokud by se nepřeregistrovali, tak jim automaticky členství zaniká. Ale to je takhle to funguje i v jiných stranách, protože stejně jako vy, já jsem byl kdysi taky členem ČSSD, ovšem to bylo ještě v době, kdy současný prezident hlásal, že ČSSD je stranou pro spodních 10 milionů lidí a řekl bych, nástupu premiéra Sobotky a odklonu od veškerých ideí, které sociální demokracie téměř 100 let prosazovala, tak jsem vystoupil taky. A to tež se stalo i v tom ČSSD, že nás jsme museli být po jakési takové nepříjemné záležitosti přeregistrováváni taky. Takže to je zase všechno normální. Ale zeptám se vás, jak teď, když se přeregistrovávají ti lidé, pan Volný se vyjádřil, že v podstatě všichni lidé půjdou s ním, kteří byli dřív SPD. Jak teď to vypadá? Hlásí se tam k vám hodně lidí, čekatelů, nebo tam je úbytek? Tak, co se týká bývalých čekatelů, tak řada z nich přechází na řádné členství. Samozřejmě pravdou je, že část jak členů, tak členů čekatelů přešla za panem Volným. On byl ve výhodě tím, že on veškeré seznamy měl. A než my jsme tedy dostali veškeré kontakty, on si všechny okresy objel. A řekl všem svoji pravdu. Samozřejmě chápu ty lidi, pokud by se v budoucnu rozmysleli a zjistili, že všechno není tak, jak jim bylo řečeno, tak je rádi u sebe zase uvítáme, klidně za námi můžou přijít. No a co se týká nových, tak ti se nám hlásí. Máme z toho obrovskou radost, protože se nám ozývají lidi, kteří byli názorově v rozporu s panem Volným a právě třeba kvůli jeho kauzám do SPD nechtěli vstoupit. Takže členové, čekatelé i ti to nám přibývají, z čehož mám velkou radost a věřím, že členská základna se bude rozrůstat. Vím o tom, že za do pana Volného jste měli v Moravskoslezském nebo v Ostravě v tom regionálním klubu 73 členů a asi 1700 čekatelů. Kolik máte teď řádných členů potom, kdy se znova obnovila ta regionální organizace? Tak dnešnímu dní máme 30 řádných členů. To znamená zhruba po jednom a půl měsíci máte polovinu toho, co tam bylo budováno řadu let, to členská základna. Přesně tak. A věřím, že ty počty budou narůstat, protože opravdu my to nechceme dělat tak jako pan Volný. My nechceme tabulky. My chceme lidi, kteří budou chtít pracovat pro SPD, budou chtít reprezentovat SPD, tak chceme je udělat členy. Protože tak to budou mít právo lépe se vyjádřit. Ano, já si taky myslím, že to čekatelství tam je právě proto, aby se projevili ti lidé z názorově, aby tam nebyli takzvaní verlibáři, aby tam nebyla verlibaření. To znamená, do úspěšné strany se cpe hodně lidí očekávajících koryta. Tak proto to tam bylo. Zeptám se ještě na další takovou věc.
Dostal jsem taky maila v té době, kdy to teda hýbalo mainstreamem, a od jednoho čekatele, který mi napsal, že pan Volný si záměrně vyštval lidi z té organizace, kteří mu nešli, tak říkajíc, teď cituju toho posluchače, pisatele, pod fousy, a obklopoval se lidmi především ze svého okolí. Například tam byla rodinní příslušníci paní Nevludové a tak dále. Je to tak, co se týká rodinných příslušníků, tak vím, že i jeho maminka byla členkou. Vím, že tam byl manžel od paní Nevludové, myslím, že ještě její bratr. Vím, že tam byl pan Marian Bojko s tím, že jeho syn tam vlastně byl taky, i manželka. Takže když si to spočítáte, tak máte hned část členů, kteří tady odešli, a my po měsíci máme polovinu toho, co oni měli skoro po 4,5 letech. Samozřejmě tam, když spočítáš, co tam říkáte takhle, tak tam těch rodinných příslušníků bylo teda hafo. Samozřejmě, bylo jich tam ještě daleko víc, protože zase měli provazané vztahy s jinými členy, kteří už měli řádné členství, kdy tam byla třeba sestra, bratr, maminka. Takže tak toto bylo provázáno. Opravdu to byla jedna velká šťastná rodina. Teď se dostaneme k té otázce peněz. Víte, já mám dojem, že to bylo 19. února, kdy přišel na předsednictvo SPD dopis, ve kterém Moravskoslezský kraj, podepsán tam byl nějaký jednatel, byl tam taky pan Volný, tak žádali, a to mě zarazilo, a to taky by zajímal mě váš názor, kde tam mimo jiné, teda v podstatě chtěli omezit vliv vedení strany, republikové vedení toho hnutí, že by se v podstatě rozhodovalo dvě třetiny by bylo vedení a tři třetiny nebo dvě ku třem, hlavně, že by měli kraje. To znamená, tam byla snaha o ovládnutí SPD. Ale tam bylo v jednom bodě napsáno, a to je můj dotaz, jestli jste o tom někdy hovořili, že tam byl dotaz, jak bude se řešit situace s rozdělením finančních prostředků hnutí, které získalo za volby, po zániku SPD. Vy jste o tom hovořili? Tady toto jsem vlastně slyšela až po tom, co byla konference tady v Ostravě. Protože tady toto je přímo v zápisu z té konference. Ano, to je zápis. Je to tak, a nikdy jsme o tom nehovořili. A já nevidím jediný důvod, zaprvé, proč by mělo být odebíráno tedy možnost práva veta a tedy řízení v Praze. Potažmo panu Fialovi a panu Tomiu Okamurovi, protože oni se zaručili svým vlastním majetkem pro to, aby vůbec naše strana mohla být, aby mohly se uskutečnit volby do poslanecké sněmovny, protože my jsme na to nikdo neměli. A co se týká toho usnesení, kde tedy žádají 60% po zrušení SPD pro Moravskoslezský kraj, já nevím, proč tady toto vůbec žádají. Myslím, že nikdo z nás nechce SPD zrušit. Pokud tady toto žádám, tak vím, že tedy se něco asi děje, a já z toho chci si naplnit kapsy. Přesně tak. Já vám řeknu, jak jsem se o tom dozvěděl. Hned ten den, co skončila konference u vás v Ostravě, myslím, to bylo, tak mi volal jeden delegát přímo na můj soukromý telefon a celý zděšený mi říkal, co se děje v SPD, že pan Volný, poslanec Volný, hovořil o zániku SPD a že chtějí 60%. Právě kvůli tomu, že jsou nejúspěšnějším krajem. Takže já jsem se teda taky vyděsil, protože ač nejsem členem SPD, na to notabene nějakého vedení, tak jsem okamžitě volal na vedení SPD a tam mi řekli, že to je nesmysl.
Ptám se, kdo po, vy jste tam na té konferenci odhlasovali toto, že chcete ty peníze jako Moravskoslezský kraj, vy jste to tam odhlasovali? Pane Kapale, před chvilkou jsme si říkali, jak byla tedy sloužená ta členská základna v Moravskoslezském kraji. Mm-hmm. Když to bylo já na bráchu, brácha na mě, tak vám odhlasují skoro všechno. A u některých to třeba bylo jenom tím, že špatně pochopili, co v tom usnesení bude. Ono totiž v SPD má každý člen právo vlastně požádat o změnu stanov, což je zcela v pořádku. Ale dle mého, tedy zdravého rozumu, si myslím, že žádat o rozdělování peněz v době zániku, to zrovna mezi to nepatří i do těch stanov zapracovávat. Navíc, když SPD uspěla ve volbách, protože nová strana, aby dostala téměř 11%, to se tady v České republice málo kdy stane, tak hovořit o zániku, tak aspoň já jsem teda z toho vydedukoval, že někdo, kdo to chtěl, aby se to tam zakomponovalo do těch, no, do těch změn, no tak už počítal s tím, že, ten, že to hnutí zanikne, nebo že se o to postará, aby to zaniklo. Nepřipadá vám to taky tak? Připadá mi to tak. A když se pak bavíme o tom, že hned po tom, co vystoupí z SPD, vstoupí do nové strany, tak asi už v té době plánovali to, že něco takového bude následovat. Akorát jim neprošla ta změna těch stanov, aby ty peníze získali. No, protože Tomio Okamura tady přímo tady vedle mě seděl a říkal, že totiž se spletli pánové a dáma, protože on má tuto praxi už zažitou z Úsvitu, kde to neustál. Takže musí toto udělat. Zeptám se, pan Volný a ostatní dva poslanci tedy vůbec neusilovali o to, aby byli znovu přijati do SPD, okamžitě odešli a založili si jiné sdružení. Je to tak? Je to tak a vlastně využili pouze zástupného důvodu, který mi připadá směšný, protože za vedení pana Volného byla vyloučena řada členů. A někteří byli vyloučeni právem a někteří neprávem. Proto jsme udělali takovou veřejnou schůzku, kde jsme sezvali vlastně všechny příznivce SPD, aby k nám přišli, ať si můžeme povykládat o různých možnostech, které jsou případně o tom, zdali by chtěli opět pro SPD pracovat. Někteří se vyjádřili, že ano, někteří, že ne. A byl tam jeden člověk, který kdysi byl členem SPD, byl vyloučen a tohoto použili jako zástupný důvod, proč z SPD vystupují. Samozřejmě, oni přeci nemůžou říct, my vystupujeme z SPD, protože se nám nepodařilo ho rozbít a získat 60% peněz. To je celkem jasný. Další taková věc, kterou mě zajímala, paní Dluhušová. Pane Kapale, můžu vás na chvilku přerušit, protože já tady mám i manžela a ten by vám rád něco k tomu řekl. Tak ať povídá, no. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Dluhoš. Martin Dluhoš. Skutečně pan poslanec používal polopravdy a účelová tvrzení a z toho, co on tvrdí, se nic nezakládá na pravdě. Jeho vlastně vyjádření, proč odešel z SPD, byly dvě hlavní. To první bylo, že SPD v Moravskoslezském kraji nyní vedou bývalí členové ČSSD a že z jeho strany je to naprosto nepřijatelné, že on vlastně s bývalými členy ČSSD nechce mít nic společného. Pan Volný prokazatelně nemluví pravdu a já vám na pár krátkých tvrzeních vysvětlím, v čem. Pan Volný dopředu jasně věděl a byl informován, že my oba dva s ženou jsme byli bývalí členové sociální demokracie.
Teď bych chtěl říct, že v sociální demokracii i teda v okrajové části se vyskytovali lidé, kteří podporovali národní politiku a vlasteneckou, ale bohužel jsme byli v menšině a tak, jak už to bývá, tak po nějakém čase jsme z ČSSD vystoupili. Já bych chtěl zde říci, že bývalý člen ČSSD byl i Miloš Zeman, se kterým se většinově na spoustě názorech jakoby zhodneme. A v současné době je členem i vlastně ČSSD pan Foldyna, který rovněž hájí pro národní zájmy, se kterými ve velké případě by se dokázala zhodnout drtivá část vlastně členů SPD. Toť bod A. Bod B. Pan Volný tvrdí, že teda členové nebo bývalí členové ČSSD jsou pro něho naprosto nepřijatelní. No to je lež jako věž. Pan Volný, když se sestavovala kandidátka do komunálních voleb v Ostravě, tak přišel se zástupci lokálního hnutí Lečo, kde jejich významní členové jsou všichni bývalí členové ČSSD, a to chci zvýraznit, že jsou to významní funkcionáři. Tam byl představen bývalý náměstek primátora Ostravy. Dále tam byl místostarosta největší ostravské části Ostravy jihu, který měl na starosti vlastně odbor investiční, takže žádná nevýznamná funkce, inženýr Lauko. Dále tam byla paní magistra Přikrylová, která byla rovněž radním na Ostravě jako jihu. A tito lidé, vlastně bývalí významní funkcionáři, vlastně přišli s panem Volným a pan Volný je prosazoval na společnou kandidátku hnutí SPD a vlastně hnutí Leča. A s něma žádný problém pan Volný neměl a když Trujiš tvrdí, že on nedokáže spolupracovat s bývalými členy ČSSD, tak si dovolím tvrdit, že jednoznačně lže. Já se zeptám, on do komunálních voleb se snažil dostat to sdružení Lečo a co toto Lečo znamená? Sdružení Lečo znamená lepší a čistší Ostrava, kde, jak už jsem řekl, na významných vlastně postech kandidovali především bývalí členové ČSSD. Na lídra, na magistrát města Ostravy kandidovala bývalá radní Ostravy jihu, paní magistra Přikrylová. V městském obvodu Mariánské Ostravy a Hulváky kandidoval bývalý náměstek primátora pan bakalář Tomáš Sucharda a pan inženýr Lauko, jenž byl vlastně místostarostou největšího obvodu Ostrava jih, tak ten byl zároveň i městským zastupitelem, tak ten kandidoval jak na magistrát města Ostravy, na pokud se nepletu, druhém místě, tak i do Ostravy jihu a tam byl na šestém místě. A tyhle ty vlastně nečleny SPD pan Lubomír Volný prosazoval. A o tom věděl i pan Bojko a věděla o tom i paní Nerudová. Takže pokud se bývalé vedení Moravskoslezského regionálního klubu vyjadřuje, že vlastně oni s bývalými členy sociální demokracie nechtějí mít nic společného, tak nemluví pravdu. A je otázka akorát, z jakého důvodu se tady toto děje. A prosadil potom tu stupra nějaká snaha o společnou kandidátku jako nebo koalici s tím Lečem? Naštěstí neprosadil. Ale chtěl to prosadit. Chtěl to prosadit, kdy poměr pro SPD by byl velice nevýhodný. Mělo to být vlastně 1:1 na prvních 10 až 12 místech, kdy při určitém volebním výsledku by dokonce zástupci hnutí Lečo byli ve většině v zastupitelském sboru. Prosím vás, ještě mě taková otázka. Já jsem tady právě v souvislosti s tím Lečem taky padlo jakýsi jméno Lahoda. Co to je za pána a že to prej financuje, já ho vůbec neznám, akorát jsem se dohledal, že na něj byl vydaný Interpolem zatykač
pro nějakou trestnou činnost a že byl zatčen v Brazílii někde, když byl na útěku, ale jestli je stíhán, nebo jestli to bylo zastaveno, nebo co to je za člověka, ten praj má být zatím lečem a měl prý, já jsem se ptal pana Volného a on mi řekl, že si ho velmi váží, člověka, který je stíhán, nebo byl stíhán Interpolem. Co to je za člověka? Jestli mohu k tomu něco říci, pane Kapale, tak pan Lahoda je skutečně místní podnikatel, který především podniká v oboru nemovitostí a v minulosti, jestli se nepletu, tak částečně vlastně provozoval i jakoby hazard a herny. Je pravdivá ta informace, že v 90. letech byl vlastně odsouzen pro nějaký čin, přesně vám to neřeknu, myslím, že to bylo nějaké daňové nedoplatky po dobu, kdy mohl být vlastně dán do vězení, tak byl mimo republiku a následně se vrátil, až vlastně trest mu byl prominut. V minulém roce proběhla médií další záležitost, kdy pana Lahodu v Brazílii z nějakého důvodu, který si teda přesně nepamatuji, dali do vazby a byl vazebně stíhán. Proběhlo to některými médii, přesné záležitosti neznám. V současnosti, pokud se nepletuje, pan Lahoda na svobodě a jak se jeho záležitost vlastně jakoby nachází, nedokážu přesně komentovat. K tomu bych chtěl říct si ještě jednu věc. Pan Volný útočil osobně na mě, kde už má žena říkala, že já jsem měl určitou nešťastnou záležitost v nejbližším rodinném okolí, kdy jsem byl vyšetřován policií České republiky a orgány trestné vlastně v řízení. Ovšem, co pan Volný už zapomněl říci a k čemu jsou písemné doklady, je, že na konci tohoto vyšetření byla jednoznačně zcela prokázána má nevina a byl jsem zbaven obvinění. Co je další bod je, že někteří bývalí kolegové ze sociální demokracie, kteří nyní kandidovali v Leču, tak bohužel jsou v současné době vyšetřování pro podezření machinací s určitými veřejnými zakázkami a tyto lidi pan Volný chtěl dosadit na společnou kandidátní listinu SPD a Lečo. Já teď nechci spekulovat o něčí vině nebo nevině, poněvadž na rozdíl od pana Volného ctím presumpci neviny. A tak, jak vlastně říká pan prezident Zeman, 90% obvinění zastupitelů na komunální úrovni se dokazuje v tom, že zůstávají jakoby nevinní. Takže máte 9:1, že dané osoby, nebo to je statistika, že dané osoby budou osvobozeny. A já skutečně ctím presumpci neviny a nechci hodnotit jiné osoby a osoby, jimi se pan Volný obklopuje. Pouze chci poukázat na vlastně účelové vyjádření, kdy na jednu stranu nás s manželkou, jakoby bývalé řadové členy, já jsem nikdy v zastupitelstvu nebyl a žena byla vždycky řadovým zastupitelem, tak pan Volný nás jakoby pomlouvá a haní, že s námi by si tu spolupráci představit nedokázal a přitom byl ochoten a spolupracoval s bývalými významnými funkcionáři České strany sociálně demokratické. Ještě poslední perličku k tomu, pokud pan Volný tvrdí, že členové sociální demokracie pro něho představují vrchol něčeho, s čím on by spolupracovat nechtěl, informace, a já si myslím, že to pan Volný ví, paní Samková byla členem TOP 09 a on teď s ní kandiduje. Tak pokud, říkám, bývalí sociální demokraté, jakoby jsou pro něho nedotknutelní,
tak já si nedokážu představit spolupracovat s někým, kdo byl v TOP 09 s panem Kalouskem. Jak už jsem řekl, tak bývalý sociální demokrat je třeba náš současný prezident Miloš Zeman, v jehož teda drtivé většině případů se z jeho z názory dokážeme ztotožnit. Tak abych se přiznal, tak já k některým jeho postojům mám určité výhrady. Například já zásadně nesouhlasím s jeho podporou naší přítomnosti našeho vojska v Afghánistánu. To já zásadně nesouhlasím. Ale co se týče dalších věcí, tak samozřejmě musíme říci, že pan prezident Zeman, zaplať pánbu, že tam je. Říkám ve velké většině názoru, pane Kapale, ne ve všech. Ve všech, ano, ve pravdu, velké většině. Právě situace jakoby, vojska za našimi hranicemi, kde nemají být, kde jednají bez třeba mandátu Rady bezpečnosti, tak jakoby, to je špatné, s tím nesouhlasíme. Nesouhlasíme ani s názorem pana prezidenta, kdy on nyní vlastně propaguje puč prezidenta ve Venezuele oproti panu vlastně Madurovi, kterého tam prosazují Američané, ale říkám, v drtivé většině... Ano. Zeptám se ještě na jednu věc. Takže ta spolupráce na kandidáce Lečo SPD neprošla, zaplať pápu. Jak uspěli SPD v kandidátních, v těch komunálních volbách do jednotlivých čtvrtí nebo volebních obvodů Ostravy a jak uspěli v magistrátních volbách? Myslíte SPD, jo? Ano, SPD. Tak, já vám mohu říci výsledky, které si pamatuji z hlavy. Do magistrátu města Ostravy se dostali 4 zastupitelé za SPD. Budu to brát podle významu a velikosti jednotlivých městských obvodů a městských částí. Do největší městské části Ostravy jihu se dostali rovněž 4 zastupitelé za SPD. Potom je druhý největší obvod Ostrava Poruba, kde se dostali 3 zastupitelé za SPD. Následuje centrální obvod Moravská Ostrava a Přivoz, kde se dostali 2 zastupitelé za SPD, včetně mé ženy a pana Roberta Starého, kteří jsou oba dva koordinátory SPD pro Moravskoslezský kraj. A následně už jsou střední anebo menší obvody. Dostal se kolega Filip Čměl v Mariánských horách, dostal se jeden zastupitel v Ostravě Hrabové a pak, jestli se nepletu, dostal se ještě v Michalkovicích jeden zastupitel. Víte co, ten výsledek, ať už pan Volný to podává jako velkou výhru, tak pravda je taková, že ten výsledek byl okolo 6%. A pan poslanec Volný se vyjádřil v tom smyslu, že nikdo jiný výsledek neměl lepší a že jeho výsledek byl naprosto unikátní. Ano, to řekl. Díky jeho manažerským schopnostem a vedení. A já se právě chci zeptat, co proto pan Volný, když se s tím takhle, on to prezentoval, prosím, že je nejúspěšnější pod jeho vedením SPD vůbec ze všech krajů a tak dále, jak on to administroval, jak on to manažoval, co dělal proto, aby uspěl osobně on sám? Pane Kapale, k výsledku komunálních voleb lze jednoznačně říci, že výsledek byl ovlivněn nevyřešenou kauzou biznisu s chudobou pana magistra Volného. Dle odhadu profesionálních agentur se SPD přisuzoval před volbama výsledek okolo 15% a celkově druhé místo za hnutím ANO. Ovšem, dá se říci, že převážně z důvodu této kauzy vlastně čelního, nebo tehdejšího čelního člena SPD v Ostravě byla nakonec v Ostravě voliči preferovaná jiná
lokální hnutí, která cílila kampaní na podobný voličský elektorát. Jo, takže... Takže lze v podstatě říct, že jakmile se oproti těm odhadům profesionálních agentur pro výzkum veřejného mínění, tak jakmile se dostala na povrch informace o obchodu s chudobou, tak z těch předpokládaných 15% bylo 6,5 zhruba. Takže to byla zásluha pana Volného. To byl ten jeho úspěch. Je to tak? Ano, bohužel je to tak. Takže tady aspoň vidíme, jakým způsobem vypadají fakta a jakým způsobem se prezentují u těch různých lidí. Teď na závěr naší první hodinky povídání, protože po přestávce budou mít prostor posluchači, tak bych se chtěl jenom zeptat, co říkáte na to, že mě osobně do rádia píší lidi z Ostravy a napsali mi maily 3, že nechtěli jít do SPD, ale teď tam připodají tu elektronickou přihlášku. Není to, paní Dluhošová, pane Dluhoši, není to tím, že se tam v Ostravě a v okolí v Moravskoslezském kraji pročistil vzduch a zavanul čerstvý a v podstatě slušný vítr? Já si myslím, že určitě to tím je. Už jsme zmiňovali, že opravdu teď se nám ty žádosti o členství množí. A jsme za to velice rádi. O členství čekatelství, tedy že si vyplní elektronickou přihlášku, potom přijdou k nám na schůzi a my se na ty lidi hrozně moc těšíme. Tak oni teďka v podstatě celé SPD je pod ohromným tlakem před evropskými volbami. Jsou na něj útoky ze všech stran, takže samozřejmě to mnohé lidi taky trošičku zaráží. My tady uvádíme vždycky ty situaci na pravou míru, tak jak to je. A zeptám se úplně poslední otázku na vás na oba. Kdo už máte nějakého kandidáta na předsedu, protože zatím nemáte předsedu, už máte nějakého vybraného kandidáta na předsedu Moravskoslezského kraje, protože ten se musí zvolit snad do 3 měsíců, nemyslím, jestli to tam tak není? Je to tak, s tím, že samozřejmě máme člověka, o kterého bychom velice stáli, aby byl naším předsedou, aby nás i nadále vedl, ale je třeba, aby o tomto rozhodla členská základna a já věřím, že i ostatní to takto vidí. Já vám můžu říct svůj osobní názor. Koho bych tam chtěla já a pro koho určitě budu hlasovat? Bude to paní Irena Bláhová. A to je kdo? Je to koordinátorka, je to vlastně jedna ze zakládajících členek SPD tady v Moravskoslezském kraji. A jenom se zeptám, já vím, že to je teďka impertinentní, ale paní Bláhová je, myslím si, zdatná, aby uřídila takovou organizaci. Já to pevně věřím. Tak já bych vám přál, abyste tam měli předsedu, kterého si zvolíte a který bude čestný, slušný a nebude mít tak veliké osobní ambice a tak přerostlé ego, jako měl pan poslanec Volný. A ještě na závěr, myslíte si, že po tomto volebním mandátu o těch 3 bývalých poslancích, teda bývalých členech a současných stále poslancích SPD, ještě vůbec někdo uslyší, anebo zapadnou do zapomnění, tak jako zapadl Úsvit? Já si myslím, že zapadnou do zapomnění, protože už nebude kde se tak ukazovat. Berte to tak, že za chvilku panu, i když to uteče jako voda, panu poslanci Volnému i jeho kolegům vyprší mandát. Tím pádem přestanou být zajímaví a nevěřím tomu, že by byli natolik úspěšní se svým novým politickým hnutím, aby byli znovu zvoleni do nějakého takového top postu, kde by mohli být zviditelňováni. Jediné, co pan Volný bude dělat, bude se stále prezentovat na Facebooku, tak jak to dělal po celou dobu. Ano, ten byl tam povedený. Takže
Já vám děkuji. Teď si dáme do 8:45 přestávku na občerstvení a odpočinutí. A vážení přátelé, vy můžete psát SMSky anebo telefonovat, ale telefonovat až o 8:45 na telefon do studia Beta 731 720 756. No a zůstaňte mi připojení a ano. My si teď dáme tedy do 8:45 pár písniček a ve 8:45 se zase ozvu, ano? Ano, přeju krásný večer ještě jednou. Taky je po přestávce a já volám Ostravu, slyšíme se? Slyšíme se, pane kapole. Takže ještě jednou dobrý večer vám oběma. Dobrý večer také vám a všem posluchačům. Mám tady dotaz od posluchače Františka. Mohli byste prosím říct, jak se angažovali v hnutí SPD v Ostravě poslanci Bojko a paní Nevludová? Já jsem o nich nikdy neslyšel, píše posluchač František, dotazuje se. Tak jestli by se mohli to vysvětlit, jak se angažovali. Abych se přiznal, tak já jsem až do té aféry o těchto dvou poslancích neslyšel ani jedno slovo. Tak poslanci Bojko a paní Nevludová vlastně byli místopředsedy tady Moravskoslezského kraje, kdy, jak jsem pochopila já, měli každý na starost určitou část kraje, tedy část okresu. No a když přijeli k nám do Ostravy, tak vesměs měli funkci přísedících na okresních schůzkách, kdy tedy doplňovali a podporovali pana Volného. A ono bylo, oni byli, počítám, že byli na druhém a třetím místě kandidátky po pane Volným, je to tak? Ano, bylo to tak. Za Moravskoslezský kraj do poslanecké sněmovny. Další dotaz, která nám poslala posluchačka, SMS-kou posluchačka Zdena, tak se ptá, zdali je pravda, že když neměli čekatelé kvůli dvěma zaměstnáním příliš času na to, aby vyvíjeli činnost, ale scháněli po svých známých další a další příznivce SPD, takže byli v podstatě tím vedením Moravskoslezského kraje ostrakizováni proto, že nevyvíjeli činnost. A proto nebyli vůbec přijímáni. Jestli k tomu, pane kapole, mohu něco říci, tak jak již má žena v minulosti říkala, tak pan Volný vyvinul systém pro přijímání členů, kde bylo zhruba 14 až 15 kritérií, které každé z nich bylo hodnoceno za 10 bodů. Abyste se stal řádným členem, tak bylo minimum získání 120 body, jo? Kde jeden z těch bodů bylo, vlastnil jste auto v osobním vlastnictví a toto auto jste polepil propagačními předměty SPD. Za to jste mohl získat 10 bodů. Pokud jste auto nevlastnil, tak jste samozřejmě ho nemohl polepit propagačními předměty a tudíž už jste byl 10 bodů prostě v minusu. Dále jste měl mít účet na Novinkách anebo na Parlamentních listech, případně na dalších, a měl jste podporovat vlastně iniciativu prostě poslanců a jakoby souhlasit s jejich komentáři a podporovat je. Ne všichni členové byli, řekněme, psaví a měli dostatečný psaví projev na to, aby a chuť a iniciativu, aby tohle to prostě dělali. Takže těch podobných kritérií bylo 15 a vy jste vlastně musel splnit 12 z 15 na to, abyste se stal řadním členem. A ještě kdo to hodnotil? No, hodnotil to především jakoby Luboš Volný a jeho suita, která s ním jakoby vždycky souhlasila. Takže to, co prošlo jednomu, pak neprošlo někomu jakoby jinému. Jako. Počkejte, abych tomu rozuměl. To znamená, že jestliže někdo, kdo měl zájem stát se členem SPD v Moravskoslezském kraji a nechtěl polepit auta materiály SPD, ztrácel body.
A nemohl být přijmut. Potom, když nedosáhl z 12 z těch 15 bodů, tak nemohl být přijmut. No tak se vůbec nedivím, že předsednictvo v Praze pana Volného obvinilo, abych tak řekl, z nedodržování stanov a z toho, že si tam dělal vlastní stanovy. Teď to je přece, tohle to není vůbec v žádných stanovách SPD zakotveno, nebo se mýlím, já říkám, nejsem členem SPD, tak to tak neznám. Není to zakotveno ve stanovách. Takže jestliže někdo, to je moje další otázka, já třeba nemám rád Facebook, nechodím tam a v podstatě se ale hodně angažuju jinak, tak já bych taky ztrácel 10 bodů, když bych nedával lajky. To je placená klaka tohle. On si tam v podstatě mezi těmi čekateli, tak si tam vytvářel svoji vlastní klaku, aby mu dávali lajky a psali tam jeho, na jeho příspěvky dobré komentáře. Je to tak, tam třeba co se týká Facebooku, opravdu jste museli každý den lajkovat, sdílet, napsat komentáře, že s tímto souhlasíte. A pokud jste tak dělal, tedy ve všech těch případech, protože třeba některé dny ty příspěvky byly 4-5, tak bylo vše v pořádku a body se vám mohly přičíst. V případě, že jste tak nedělal, tak body se vám nepřičítaly, tím pádem zase další mínus a členem jste se nemohlo stát. Navíc tím, že to opět bylo hodnoceno, tak jak říkal manžel, vedením, tak se vám mohlo stát, že i když jste splnilo všechno, ale pokud jste nepřitakával vedení, tak jste se tím členem nestal. Tam bylo 1700 čekatelů. Někteří z nich tam byli od samého začátku. Ano. Takže to znamená, že asi? On si tam dělal selekci a vybíral si jenom lidi, kteří byli v podstatě jakoby jeho. On se tam obklopoval jenom lízačí klik. Ano, co je se to tak. Co se stalo, to se ptám já, to nepsal, co se stalo v případě, jestli jste toho byli nějakým svědkem, když někdo z členů nesouhlasil s některým z názorů tohoto vedení? Jak se bohužel svědkem jsem byla a jednalo se právě o naší koordinátorku Irenku Belahovou, kdy se k ní vyjadřoval, řekněme, nevybíravými slovy, komentoval její zdravotní situaci, která vůbec s tímto neměla nic společného, ponižoval jí. A navíc vím, že i na její soukromý telefon jí psal ne zrovna hezké SMSky a tyto SMSky jí chodily velice pravidelně. Třeba když byla na dovolené, tak během jednoho dne dostala i 30 SMS zpráv, kdy jejich obsah není zveřejnitelný. Od pana Volného? Ano, od pana Volného. Tak to je podle mě, to je nová informace. Já mám informaci, že on dokonce SMSkou vyhrožoval trestním oznámením Tomiovi Okamurovi. Tak pan Tomio mi tu SMSku neukázal, já jsem viděla ty SMSky, které dostala paní Bláhová. Já se vůbec nedivím, že museli vedení SPD udělat tuto zásadní změnu a rozpustit to, protože tam v podstatě on si z toho dělal stranu ve straně. Je to tak? Máte pravdu, pane Kapole, ta situace byla taková, že v minulosti byli členové SPD, kteří v určitém momentu se s Lubošem Volným rozešli názorově anebo lidsky a následně byli buď ze strany vyštvání anebo odešli dobrovolně, či případně v nouzi teda byli vyloučeni z různých zástupných důvodů a ve výjimečném případu teda někteří byli asi vyloučeni i opravněně. Bohužel to se v drtivé většině stalo prostě předtím, než jsme se my s manželkou stali členy SPD. Určitě si pamatujete tu kauzu v roce 2017 před poslaneckými volbami,
kdy z Moravskoslezského kraje odešlo 20 nebo 30 vlastně členů na naproti nesouhlasu s panem poslancem nebo budoucím poslancem Volným. Takže skutečně, pokud někdo byl názorový oponent a nepřítakával jakoby Lubošovi Volnému, tak jeho kariéra v SPD velice rychle končila, byl urážen, byl ponižován, až buď teda odešel sám, což se taky v nemalém případě stávalo, anebo byl i jakoby vyloučen. Takže velká část členů pak byla skutečně fanklub pana Luboše Volného, kteří mu odsouhlasili ve velké míře vše, s čím on přišel. Pane Kapale, vy jste se bavil s panem Volným a on vám předčítal vlastně tu žádost, kde jeho členové vlastně oslovovali k tomu, aby kandidoval do Evropské unie. Ano, ano. Pokud vám to ten Luboš Volný četl, tak to by přece nesepsal nikdo, kdo má všech pět prostě pohromadě. Mi to připomíná takové ty staré doby komunistické, takový pamflet. Skutečně, já nevím, kdo by něco normální, seriózní, něco takového sepsal. Jestli ten podklad máte, jestli ho dokážete přečíst a citovat, já věřím, že většina z posluchačů se zhodne na tom, že by podobný blábol si nedovolili sepsat. A jak již Mažina říkala, tak tvrzení, že pana Volného oslovila členská základna až, já nevím, v říjnu, v listopadu 2018 po komunálních volbách, je jednoznačně nepravdivé tvrzení, neboť my sami s ženou jsme to s ním probírali odhadem okolo května tohoto roku, a jak už má loňského roku, a jak už má žena řekla, tak i my tehdy jsme byli jeho příznivci a my jsme mu podepsali tu žádost k tomu, aby kandidoval do parlamentu. Ale asi nikdo z nás jakoby po těch zkušenostech jakoby nevěří tomu, že to sestavovali řadoví členové a že si to pan Volný nenapsal sám. Já vás k tomu potom vyjádřím, ale teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Pepa ze Severu. Zdravím, Pepo. Zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím vážený pane Kapale. Chci podpořit tady klub SPD na Moravu, zdravím Moravu. Děkujeme. A chci jenom říct, že to je dobrá cesta, jo, a chci se zeptat, chci upozornit na to, aby ty staré kartičky ty lidé zneškodnili, aby je nevyhazovali, protože to může dojít k zneužití zase nějakého fiktivního čísla, takže nejprve než ty kartičky se zneškodní, aby lidi prostě si je zničili, aby je nevyhazovali celé. A prostě držím se SPD od začátku a jak říká Tomio, ty lidi se sami se vlastně jakoby prozradí nebo počí a tak dále. Takže my jsme takový držáci a věřím prostě, že SPD nikdy tady nezanikne v České republice a naopak, že prostě jednou to bude silná strana. A já jako obyčejný zedník nejsem vůbec nějakým způsobem, nemám k tomu to, ale dokážu ty lidi, já hlavně nesoudím. Já nesoudím, jo, říkám, oni se profilují sami. Je důležitý prostě myslet na tu rodinu, každý člověk má svých starostí dneska až na hlavu díky té byrokracii a hlavně děkuju SPD a věřím, že SPD prostě bude silné. Věřím je taky, pane Pepo. Tak jo, takže děkuju a krásný večer a pozdravuju Moravu ještě jednou. Děkujeme. Večer i vám. Tak co k tomu říci? Já tady mám SMS-ku. Dobrý večer, poslouchám, slyším a vnímám, že dneska máte jediné téma a to poslanec Čurda. To je Čurda známý zrádce při atentátu na Heidricha, že? Jedna věc mi jde do hlavy. Pokud toto všechno dělal účelově a tolik let hrál špinavou hru, tak proč se odkopal tak brzy?
Jestli mu šlo hlavně o koryto, tak proč nepočkal těch pár měsíců a nepočkal až po eurovolbách? Myslím, že by ho tam pan Okamura dosadil a mohl mít šanci na zvolení. Lubor Pešek z Brna. Tak nejdřív bych poprosil vás, někoho z vás, pane a paní Dluhošovi, na vyjádření, pak bych k tomu řekl něco, co vím já, přímo od Tomia. Tak zatím já mám informaci takovou, že tedy s panem Volným po jeho kauzách nebylo právě počítáno na kandidátku do Evropského parlamentu a právě proto si myslím, že se tak brzo odkopal. Že by nebyly splněné jeho ambice. Přesně tak, já to doplním. Pan Volný vystupoval už delší dobu v parlamentu takovým způsobem, že sice hájil program SPD, ale zároveň naštvával poslance z jiných stran. A to i ty poslance, se kterými bylo jednáno v kuloárech na podporu různých zákonů, které by měly jít napříč spektrem. Například Tomio vyjednával se všemi poslanci ze všech stran podporu na zařazení bodu novely zákona o exekutorech, aby se ten zákon změnil a zmírnil. Bylo potřeba 40 poslanců. Měli 38 poslanců, kteří jim slíbili, kromě tedy 22 SPD, tak kteří jim slíbili, že by to podpořili, aby se to zařadilo do toho bodu jednání a scházeli tedy dva poslanci. A v tom přišel pan Volný a začal tam napadat některé z těch poslanců, kteří byli ochotní podpořit SPD. A jak to dopadlo? Po těchto, a to nebylo jenom to jedno zasedání, to bylo častěji. A takže potom ty poslanci samozřejmě Tomiovi říkali, my jsme to chtěli, ale když tam máš takového člověka, který nás tady napadá, no tak na to zapomeň, že bychom ti to potvrdili, anebo podpořili. A taky, jak vidíte, tak se to Tomiovi nepodařilo díky panu Volnému vyjednat a ten zákon, ta novela se vůbec na program jednání sněmovny nedostala. Tak to je tohleto. A právě z tohohle důvodu byl několikrát podle vedení SPD několikrát nabádán, aby se krotil, aby nereagoval na každý výpad, protože to je špatné, dělá se to tak ve sněmovně, aspoň tak to říkal Tomio Okamura, že se na ně nereaguje, ale pak se dá závěrečné slovo, kde to všechno to jejich napadání vyvrátí. Jenomže pan poslanec Volný, jak papírový čertík, okamžitě letěl k mikrofonu a okamžitě se začal hádat a začal škodit. A právě proto, pane Lubore Pešku z Brna, tak právě proto Lubomír Volný ztratil šanci být napsán na kandidátku do eurovoleb, protože podle slov začal Tomia Okamury a vůbec Radima Fialy a vedení, začal ve sněmovně SPD škodit. Proto on se odhalil tak brzo, protože viděl, že tam mu pšenka nekvete a on musel bouchnout dveřmi, aby se nechal napsat někam jinam. A já vám děkuju, pane Dluhoši, za to, že jste tady řekl, že zapomínáme, že paní Samková byla členka TOP 09 a podporovala Kalouska. Jestli mohu k tomu něco krátce, pane Kapale, říct, můžete, tak já bych se ještě zkusil vrátit ještě k sestavování kandidátky do EU, kdy po celou dobu, co my jsme s ženou v SPD, tak Luboš Volný hájil Tomia a hájil to, že vlastně věří tomu, že vlastně Úsvit mu byl prostě vykraden a že Tomio vlastně Úsvit netuneloval. Pak se blížila doba sestavování kandidátky právě do Europarlamentu
A hnutí SPD mělo v lednu ples, který se konal v Ostravě, ples jakoby SPD v Moravskoslezském kraji. My jsme tam se ženou byli a tam právě nás pan poslanec Volný překvapil svým zvratem v názorech, kde už asi pravděpodobně tušil to, že nebude zařazen na kandidátní listinu do vlastně eurovoleb, a už najednou z čista jasná přišel s tvrzením, že nyní věří tomu, že Tomio Úsvit vytuneloval, když předtím předchozí necelé dva roky, co my jsme teda členy SPD, tvrdil přesný opak a hájil Tomia do krve, a členové, kteří jsou v SPD delší dobu, po celou dobu 3 nebo 4 let, tak vlastně si pamatují totéž, že po celou dobu až do toho ledna pan Volný hájil pana našeho předsedu Tomia Okamuru, a v lednu nám to přišlo skutečně účelové a zvláštní změnou jakoby názoru, účelové prohlášení, kde Luboš už měl informace, že se s ním z nějakého důvodu nepočítá do těchto eurovoleb, a už tomu přizpůsoboval svou retoriku a činil jednotlivé kroky pro to, aby buď byl vyloučen z hnutí SPD, nebo aby odešel a mohl se přidat do jiné strany nebo do jiného politického hnutí a být na kandidátní listině do vlastně eurovoleb. Ještě k těm volbám do parlamentu, jak Luboš tvrdí, že to je jeho zásluha, tak co už pan Volný neřekl, je to, že na billboardech vůbec nebyla Lubošova tvář. Tam byl pouze Tomio Okamura a Volte SPD. Ani lídr a Luboš tam nechtěl být, jeho jméno ani jeho tvář tam nefigurovala. Takže jestli chce vlastně říci, že ten výsledek byl jeho, no tak jednoznačně opět nemluví pravdu. A teď vraťme se k té otázce, která zazněla. Můžete mi to prosím připomenout krátce? Od našeho posluchače? Ano, od našeho posluchače. Proč se odhalil tak brzo a nepočkal pár měsíců až po těch eurovolbách? Abych pravdu řekl, tak tomu ani já pořádně nerozumím, a věřím, že v budoucnu ještě se tyto informace dozvíme. Zda to byla jeho osobní ambice za každou cenu kandidovat do eurovoleb. My jsme s ženou počítali, že Moravskoslezský kraj jako takový ho podpoří, toho skutečně podpořil, a že pak předsednictvo Moravskoslezského kraje v čele s Lubošem Volným tento požadavek slušnou, a to chci zdůraznit, slušnou formou sdělí celopražskému vedení a bude vyjednávat o zařazení svém na tu kandidátní listinu, ale určitě by to nemělo být pod nátlakem, výhruškami, nadávkami a obdobným jednáním, které bylo běžné v Moravskoslezském kraji a které věřím, že pak při jakoby neúspěchu zažilo teda i celorepublikové předsednictvo. A víte co, ono je to těžké. Někteří bývalí členové, kteří odešli třeba v tom konci roku 2017, když byly volby do poslanecké sněmovny, tak nejprve vyjadřovali nesouhlas s politikou pana poslance Volného a snažili se dostat k celorepublikovému vlastně vedení SPD, promluvit si s ním a zjednat nápravu. Naše celorepublikové vedení zastávalo názor, podle mě, a mohu se plést, že tyto věci a tyto záležitosti by se především měly řešit v tom daném kraji, kde ti členové mají vlastně kompletní informace, které mohou vyhodnotit. Poněvadž dělat určitá rozhodnutí od zeleného stolu v Praze bez toho, aniž byste znal veškerá fakta, se může jakoby jevit kontraproduktivním a ve většině případů by to asi bylo rozhodnutí nesprávné. Na druhou stranu existují výjimečné případy, jako je tento, kde to předsednictvo asi mělo jednat dříve a mělo tu situaci řešit. Bohužel nikdo z nás
to asi nedokázal správně vyhodnotit. I my sami jsme ty situace nebo ty informace vyhodnocovali v čase a ten názor se průběžně vyvíjel. Takže za nás, jestli mohu říci, to řešení bylo správné, ať jsme na začátku třeba s ženou tento názor úplně nezdíleli a byli jsme překvapeni, ale když si pak dáváte všechny ty informace dohromady, tak z toho jednoznačně vyplývá plný souhlas a podpora toho řešení tak, jak bylo. Tak já, co mám já informace i od pana Volného, který tady seděl, tak dneska už vím, že jste se o té kandidatuře ve vašem regionálním uskupení bavili už dříve. A já jsem se ho ptal, proč potom v tom pořadu posledním, proč mi to neřekl, když jsem se ho přímo zeptal. Přímo jsem se ho zeptal, jestli chce kandidovat do Evropského parlamentu a on mi řekl, že ne. Ale to už věděl, že chce. Ale neřekl mi to. A když jsem potom měl, to bylo předtím, koncem roku, to bylo listopadu loňského roku, tak jsem se ho na to ptal a on mi řekl, že ne. Ale vy teďka mi říkáte, že už to věděl od května v loňském roku, že tam tu nominaci má. Tak... Ano, my jsme to s ním přímo začali plánovat v dubnu nebo v květnu roku 2018, takže opět, tak jako v mnoha jiných případech, pan poslanec Volný nemluvil pravdu. Přesně tak. A když jsem si měl poslední pořad, tak jsem se ho ptal, kdy vám poslali ty vaši členové ten dopis, že vás žádají, abyste byl zařazen na kandidátku. Vždyť volby do, vy jste říkal členové ty, že to byli zastupitelé. A zastupitelstvo bylo v říjnu 18, tak vám to asi neposlali až teprve teď po novém roce. A on mi na to neodpověděl. Takže to je jasné, protože nechtěl, nemohl. Ale na to, proč on tohle to udělal. Zaprvé se nám tady přiznal, a já nemám důvod, proč to neříci, protože na to jsou další dva svědkové, že má ohromné ego a velké ambice, až se jich kolikrát hrozí. A on měl ambice dvě. Za prvé, jde po penězích, tak potřeboval to Evropského parlamentu a už věděl, že na ty kandidáce nebude, protože já jsem to věděl ještě předtím, než se sestavovala, že tam nebude, právě proto, že se choval, jak se choval. A tak to rozjel v době, kdy stačil se nechat napsat někam jinam a hlavně, a to je důležitý, aby poškodil před těmi eurovolbami co nejvíce SPD. Víte, ono se to z jedné strany, ano, je to poškození SPD, ale myslím si, že z dlouhodobého hlediska spíš je to pro SPD výhra. No ano, z dlouhodobého hlediska ano. Měl tolik kauz, že opravdu je lepší, že už SPD není. A hlavně, pokud mohu to doplnit, svou krásnou ženu, pane Kapale, tak jak zněla i ta otázka od toho posluchače nebo od vás, tak skutečně pan Volný propagoval svou osobu do médií velice konfrontačním stylem, kde vyvolával zájem médií svými velice konfrontačními různými prostě výroky, tak ať mu ta popularita, určité velice malé skupiny obyvatelstva prostě stoupá, ať on je jakoby viditelný poslanec. A to, že tím bořil vlastně snahy o vlastně prosazování zákonů, na kterých SPD participovala nebo je měla prostě v programu, tak na to prostě pan poslanec vůbec nebral zřetel. Přesně tak. Ono, to vyjádření v parlamentu bylo velice o tom, že Havel byl vlastizrádce, ví to celý národ v podstatě, ale on to řekl velice účelově a bylo to promyšlené, protože věděl,
že se ten demoblok v poslanecké sněmovně a mainstream na něj vrhne a že jeho jméno bude skloňované všude možně. A to bylo v době, a to mi taky řekl, že na příštím sjezdu SPD, i když není volební, takže zařadí, návrh dá na zařazení bodu volbu nového předsedy a věří, že většina těch delegátů toho celorepublikového sjezdu, že to odsouhlasí a že on se stane předsedou SPD. Takhle si to naplánoval. Proto to bylo takhle mediálně se zviditelňoval a dělá to dodnes. Takže já se omlouvám, tady jsem vzal telefon a posluchač nevydržel. Takže jestli chcete, tak zavolit ještě jednou, já vás vemu. Protože já musím taky dohovořit, takže jak chcete. Ještě další otázku tady mám. Ano. Kdo rozhodoval o pořadí na kandidátkách v komunálních volbách? Kolik lidí se na tom podílelo, na tom rozhodování, na sestavování? Co se týká toho sestavování tak, a vlastně konečného práva veta, tak to měl pan Volný. Tak a teďka tady mám ten telefon, promiňte. Teď mám telefon, takže prosím, hovořte. Halo, slyšíme se? Halo, slyšíme se. Karel Nová. No, můžete hovořit, dobrý den. Jsem u pana Kapala. Ano, jste. Takhle, jde o to, že teď prostě pana Volného, já nevím. Takhle, no, aby to řekl, abyste vyjádřili takovým způsobem. Ježíš byl taky nevinný a taky ho ukřižovali a teď ho chcete prostě ukřižovat, no ale něco mi tam nechybí. Ale vážený pane Karle, my jsme nikoho nekřižovali. Ten člověk zradil. Poslouchejte, jde o to, že když se kandidáti, špatně se slyšíme asi. Slyšíme se velice špatně dobře. Můžete mu hovořit, asi, slyšíme asi to vypnem, děkuji. Takže pán byl jakýsi zmatený. To, že my teď křižujeme pana poslance Volného. Já si myslím, že v žádném případě, že pouze konstatujeme to holá fakta. Přesně tak, já ještě řeknu jednu věc a to je nutno, aby tady zaznělo. Bylo to před komunálními volbami 2018, koncem léta, když tady byl Tomio Okamura a říkal mi, dám ti telefon na jednoho našeho poslance a byl bych rád, aby si s ním dělal rozhovory, aby se trošku zviditelnil. Byl to pan poslanec Volný a říkal, je dobrý. Takže pana úžasný rétor. Pana poslance Volného mi doporučil Tomio Okamura. Jo, takže tam nebyla zpočátku vůbec žádná averze, nic takového, že by ho někdo křižoval. Ale začal dělat věci, které škodily. Je to tak, nebo to tak není? Je to tak a opravdu pan Volný je skvělý řečník, úžasný retor a umí manipulovat s lidmi. Takže věřím, že ho chtěl pan Tomio vlastně ukázat, protože on uměl mluvit nádherné pohádky. Jemu jste věřili všechno. A potom, když se začali ověřovat fakta, tak jste zjistili, že všechno tak není. Je to přesně tak není. No, je to tak, já jsem si to zjistil na vlastní kůži. Už v tom pořadu, kdy on mi sem říkal, necitujte mi stanovy, ty nás nezajímají, chci vědět, co jste dělal. On mi vůbec neřekl v tom pořadu a dávám vám za pravdu, že manipuloval. V celém pořadu mi neřekl, já jsem si udělal 15 bodů, podle kterých jsem bodoval příjemce do SPD. Protože kdyby mi to řekl, tak by řekl, no, tak to jste porušoval ty stanovy. A on se dušoval, že je neporušoval. Že se choval přesně podle stanov. Takže podle mého názoru to bylo asi takhle. Ale zeptám se ještě já na jednu věc.
Teď po té situaci, když už tam jste, Tvíko, jak funguje spolupráce vás čtyřech koordinátorů? Já myslím, že velice dobře. Mezi námi je vlastně i přátelství, což nás spojí. A snažíme se ke všem členům i členům členům čekatelům přistupovat stejně hlavně a chceme udělat něco, co pan Volný nikdy neudělal. Chceme smelit celý kraj, takže budeme pořádat i akce, ať se poznáváme mezi sebou. Což tady toto mi třeba hodně chybělo. Ano, a já vám řeknu ještě jednu věc tady z pozice Svobodného rádia. Mezi našimi posluchači bylo celá řada lidí, kteří uvěřili panu Volnému a tím, že Svobodné rádio se postavilo na stranu SPD, vedení SPD Tomia Okamury, tak tito posluchači na nás zanevřeli. Ale je mi líto, já stojím vždycky na straně pravdy a Tomio Okamura mi za celých 5 let nezalhal ani jednou a vždycky držel slovo, to, co řekl, tak platilo, co se nedá říct o panu Volném. Takže i tohleto tady takhle zapůsobilo. Mám tady otázku od posluchače Martina. Dobrý večer, můžete mi prosím říci, jak dlouho byli všichni tři poslanci za Moravskoslezský kraj v SPD, než se dostali na první tři místa kandidátky? Děkuji za odpověď, Martin. Tady toto vám já říct bohužel nemůžu, já to nevím. K těmto informacím jsem se nikdy nedostala. Takže jak tam dlouho byli, tak to se neví. Ale za tu dobu, co jste byla, například jak se prezentovali v rámci Moravskoslezského kraje oni dva zbylí poslanci, tedy pan Marian Bojko a paní, myslím, že Ivana Nevludová? Tak prezentovali víceméně, se mě znala z Facebooku, kdy vlastně tam sdíleli svoje vystoupení, nebo paní Nevludová sdílela své vystoupení, které měla v parlamentu. A co se týká pana Mariana Bojka, tak toho jsem znala pouze z okresních schůzek, protože nikde jinde se neprezentoval. Mm-hmm. Zeptám se já, paní Nevludová je z Ostravy a pan Bojko taky? Ne, paní Nevludová je z Opavy a pan Bojko myslím, že z Karviné. Aha, takže oni ani nebyli v tom Moravskoslezském kraji. Oni byli takhle, v Moravskoslezském kraji, ale nebyli v okrese Ostrava. Ne v okrese Ostrava, tak ano, ano. Paní Nevludová byla v okrese Opava a pan poslanec Bojko byl v okrese Karvina. Ale samozřejmě, vzhledem k tomu, že v Moravskoslezském kraji je celkem 6 okresů, kde jsou buňky SPD a kde se konaly schůze vlastně místních organizací, tak jednotliví poslanci si tyhle těch 6 okresů rozdělili mezi sebe a většinou se podporovali v páru, že jezdili na ty dané okresní schůzky alespoň 2, občas i 3 a podporovali se vlastně navzájem, byli společně vlastně domluveni na programu schůzky a podporovali vlastně své jakoby záležitosti. A skutečně tak, jak tvrdí žena, pan poslanec Volný je výborný rétor, který používá polopravdy a účelová tvrzení. On vám řekne bod A, B, C, to, co jemu vyhovuje, jeho politickému směru, jeho další politické kariéře, ale už vám neřekne D, E, F, které jsou pro něho nevýhodné. No a pak to vypadá, že má vlastně pravdu a lidé mu věří. Ano, ta situace navíc byla taková, že většina názorových oponentů skutečně byla z SPD vyštvána a tudíž jste neslyšel, pokud přicházeli noví zájemci a noví členové, názor vlastně proti strany a věřil jste akorát panu Volnému. Takže pak se nemůžeme divit, že velká část těch členů a čekatelů skutečně odešla s panem Volným, poněvadž po celou dobu, co byli čekatelé nebo členy, tak neměli moc možností slyšet protinázor a pokud už ho slyšeli, tak
daný jedinec buď byl ukřičen, anebo byl až vyštván ze SPD. No, tak to... Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady pozvat Pavel Skladná. Já bych vás vám poděkal za vaše rádio, poslouchala jste prvotu února, jste pro mě příjemným překvapením. A já jsem se zeptat co vaší hostů, jaký je názor na Ivana Davida. Jestli mohu k tomu něco říct, Ivan David je bývalý ministr zdravotnictví. Jaký názor na pana Ivana Davida? Ano, už, jestli můžu, vypněte rádio, telefon a poslouchejte v rádiu, už budou hosti odpovídat, jo? No dobře, díkuju, naschle. Naschle. Já se omlouvám, takže zkusím to opět říci. Ivan David je bývalý ministr zdravotnictví za dob právě premiéra Miloše Zemana, což je současná hlava státu a je prezidentem. Jeho názory jsou zajímavé. On byl jako jeden z mála z ministrů proti tomu, aby se takzvaně humanitárně bombardovala Jugoslavie, kdy tento názor tehdy podporoval vlastně i pan Miloš Zeman. A on byl jeden z mála ministrů, který měl ty koule na to, aby s tímto postojem nesouhlasil. Kromě toho je potřeba říci, že pan David vydává národnostní internetové médium. Já si teď nespomenu, jak ono se jmenuje, ale věřím, že to bude na profilu pana Davida. Je tam republika. A lidé, kteří sledují skutečně národní a vlasteneckou scénu, tak o tomto médiu a těch informacích, které on sdílí, tak vědí a jsou informováni. Tak já jenom našemu posluchačovi Skladnému můžu říct, že já znám Ivana Davida delší dobu. A můžu potvrdit to, co jste říkal vy, nejenom, že byl jeden z mála ministrů, který hlasovali proti povolení přeletu amerických a naťáckých bombardérů při Jugoslávie. On dokonce byl i proti tomu, aby se dělali opatření, které ve zdravotnictví, které byly proti zájmu pacientů, ale v zájmu pojišťoven, proto byl taky odejít. Jinak, co se týče jeho názoru, Ivan David je člověk, který je neuplatitelný. Je to velice čestný člověk a je to člověk, který není táborovým řečníkem. On není tím, kdo by hřímal na tribunách, ale je člověkem, který při své velké, vysoké inteligenci dokáže si zpracovat a rozhodnout se o problému v tom Evropském parlamentu tak, jak je to správné pro Českou republiku. A je to vlastenec, veliký vlastenec. Takže musíme si uvědomit ještě, že podle dlouholetého evropského poslance Jaromíra Kohlíčka, tak si představte, že za 160krát se hlásilo slovo, 160krát. A teprve po 161. v rámci ani 2 měsíců dostal 1 minutu. Tak na co je rétorické umění, když za 2-3 měsíce dostanete 1 minutu? Tam se politika dělá v kuloárech, tam se politika dělá v těch klubech a tam jsou potřeba řeči a znalosti. A protože SPD se řadí k té frakci Marine Le Pen, Matteo Salvini, Geert Wilders a podobné národovědecké strany, tak se domnívám, že Ivan David je tím nejlepším řešením, které SPD mohlo přijmout. Asi tak bych to řekl. Tak a mám tady na vás poslední dotaz. Ano. Domníváte se, ptá se posluchačka Marie, domníváte se, že v Moravskoslezském regionálním odboru, tady napsáno, takže já bych řekl skupině nebo organizaci SPD, konečně zavládne spravedlnost a hlavně čestnost? Já se to nedomnívám, já to vím. To je slovo doplnění. Bude ten stav úplně jiný, než byl, nebo už v této chvíli je. Opravdu nechceme vést SPD nějak direktivně,
A věřím, že tady toto nebude ani po zvolení nového vedení Moravskoslezského kraje. Tak já bych vás jenom poprosil, až budete vědět, manželé Dluhošovi, kdo se stal tím předsedou Moravskoslezského kraje, tak mi to dejte vědět. Samozřejmě, pane Kapale, to vám můžu slíbit. Tak. A já bych vám měla tak ještě jednu takovou malou prosbu a chtěla bych vás využít. Jak jsem vám říkala, že jsme nedostali kompletní seznamy. Já bych touto cestou chtěla požádat ty, kteří nebyli ještě osloveni vlastně koordinátory Moravskoslezského kraje, aby se nám ozvali, protože opravdu pravděpodobně se stalo to, že nejste v našich seznamech. Protože byly úmyslně zatajeny. Pravděpodobně. Ty seznamy byly upraveny, mohly být vymazány, jakoby někteří zájemci a členové mohli být vymazáni. Ti, kteří tam jsou, u některých se nám vrací e-mailové adresy, u některých nemusí sedět ani telefonické číslo, takže já si to mohu akorát vyhodnotit tak, že skutečně tyto seznamy byly cíleně upraveny tak, aby se s nimi nedalo pracovat dále. Jo? Tak. A k předchozímu bodu lídrovi do eurovoleb za SPD, já si sice pana Davida nesmírně vážím, ale já bych sám preferoval pana poslance Kobzu z Prahy. Tak k tomu vám taky něco řeknu. Jirka Kobza by byl skvělým kandidátem, ale je stálým členem poslanecké sněmovny v Radě Evropy. On dělí svůj čas mezi poslaneckou sněmovnu a Štrasburg. Pokud by byl dán na čelo kandidátky SPD do evropských voleb, pravděpodobně by byl zvolen, ale je pro SPD v této funkci, tedy člena, stálého člena Rady Evropy, nepostradatelný a nezaměnitelný. Není tam žádný jiný poslanec ve sněmovně, který by měl za prvé 15-leté diplomatické zkušenosti, byl jazykově velice dobře vybaven a byl velice schopný. Vemte si, že nebýt Jiřího Kobzy, tak by se ani nerozproudila debata o Istanbulské úmluvě, protože on to přivezl první ze Štrasburku. Takže pan Kobza právě z těchto důvodů se dohodl s Tomiem Okamurou a Radimem Fialou, že nebude na kandidáce do europarlamentu. V podstatě v tom europarlamentu by se ztratil. Jo, tam bude jeden z 800, ale tady jeho role je naprosto unikátní a nezaměnitelná. Protože představte si, že on celou tu Radu Evropy školí, protože nám říkal, že mnoho problémů ti lidé, kteří žijou léta v beskleněné kouli, ani nevěděli. A on jim to říká. Takže tam je daleko důležitější v té Radě Evropy, než by byl v Evropském parlamentu. Proto tam není na té kandidáce a je tam pan David. Je to možné, pane Kapale, SPD je demokratická strana a my nemusíme souhlasit se vším ve všech bodech jakoby zcela s naším celorepublikovým hnutím. Můj názor je, že pan Kobza by byl lepší kandidát z některých důvodů, ale tím nesnižuji hodnotu pana doktora Davida. Určitě je to taky báječná a výborná volba. Má volba by byla jiná, to je celé. Ale jenom oni se tak dohodli, Jirka Kobza se s Tomiem takhle dohodli. Je to možné, tuhletu informaci nemáme, pokud bych se účastnil této volby, tak můj hlas by byl pana poslance Kobzy. Byl by to nejlepší kandidát, kdyby nebyl tak potřebný v té Radě Evropy. Tak. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělali na Svobodné rádio čas. Děkuji vám, že jste nám osvětlili a posluchačům, co se dělo a jak se choval pan poslanec Volný, že to není takový čestný a přímý vlastenec, jak se rád tváří,
ale že mu šlo především o koryto. A vám děkuju za statečnost, že jste se nebáli k nám přijít do rádia a říct to. A zároveň vám přeju, aby se vám ve vaší práci, hlavně paní Dluhošové, co by jedny z koordinátorek Moravskoslezského kraje, tak aby se vám dařilo udělat z té organizace mnohem demokratičtější, lepší a řekl bych slušnější spolek nebo společnost, než tam byla do té doby za pana poslance Volného. Takže ještě jednou děkuji. Já vám taky velice děkuji, děkuji posluchačům a věřím, že tedy, jak říkáte, náš spolek bude velice dobrý. Nic lepšího bych si nepřál. Takže... Já vám děkuji, pane Kapole, a přeji vám i všem posluchačům hezký večer. Taky hezký večer a ještě jednou děkuji. A já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím a ze studia Beta předám vysílání dalšímu studiu a budu se s vámi těšit na slyšenou opět až v neděli, protože sobota je jediným dnem v týdnu, kdy nevysílám. Mám volno. Takže dobrou noc.